volo. No, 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 ještě si na to ještě musíš vyspat, ale. Dneska si ji budeme zadělat, ale. Nebudu spát, jsem 24 hodin nespal. Děláš aspoň za tím. Co? Děláš aspoň za tím. Protože ty už nejdeš. Dojdete ještě na tego. Já jdu. Jeden, dva, mladej, tři, čtyři. Vůbec nevím, ještě ven, ty vole. Už si chodí, vole. Vyvěší, vole. Tak hafru na vymohli, ne? Já vám zavolám. Já mám. Já mám taky zavolám. Já mám. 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 Já m